Letecký pohled na Pernolec nedaleko Tachova. V 19 domech zde žije celkem 55 obyvatel. Vesničce vévodí tvrz ze 13. století. V její blízkosti 21. července 2007 začala velká pernolecká pouť. První úkol – upravit plochu. Aby boty návštěvníků zůstaly co nejčistší, navezli se na nezatravněné prostranství dřevěné štěpky. Právě sem s týdenním předstihem nastoupili hrnčíři. Postavili dvě přesné repliky středověkých vypalovacích pecí. Snahou bylo vyrobit přesné repliky středověké keramiky. Po vysušení následoval výpal. V peci získali výrobky pevnost a barvu. Nádhera. Pernolečtí na svoji pouť pozvali Tachovany svérázným způsobem. Pernolci bude velká sláva. Kdo bude vám viděli, bude velké veselí. Bude se tam ptát, péct, hrnce točit. Tvoj nos můžete i v pivu smočit. Bude sranda veliká pro vás všechny i Pepíka. Je to ještě jeden fakt, že doveze vás tam parní vlak. Sobotní návštěvníky přivítal dechový orchestr mladých z Tachova. Nechyběly stánky s výborným občerstvením. K vidění i koupi se nabízely netradiční výrobky. Thank you.
spolky, teda Tachovia a partnerský spolek Via Carolina z německého Bernau, představili svoji činnost. Nádhernou pastvou pro oči byly špičkové ukázky starých řemesel. Beztvarý kámen pod rukama kamenosochařů získával tvář. Děti si zkoušeli středověkou výrobu svíček. Jaký to bude? Dokonce se pustili pod vedením hrnčířů do náročné výroby keramických nádob. Tak už máme skoro mysli, skoro. Je to namočené. A teď koníčo, co děláme takovým krabám. Tak jsme to. Mezitím hrnčíři naplnili druhou pec a začal výpal. Jiné ohnivé řemeslo předváděli kováři. Zajímavá byla výroba pamětních mincí. Ty by to dneska šlo takhle dělat penízky s jedima, že jo? Set za jedno. Ve stínu mohutného dubu se rozložila jemnější řemesla. Bylo na co se dívat. Šikovné ruce řezbáře. Předváděli se i malíři. Zaujala nás především technika kresby na dřevo. Tkalo se. A v kadleně to moc slušelo. Ručně zotovené látky se ihned prodávaly. Že?
Akademický malíř Jaroslav Šindelář při tvorbě grafitu u vchodu do vodní tvrze. K vidění byly různé ukázky historické techniky. Toto je důmyslné zařízení na ohřev vody sluncem. Středověkou váhou z Tachovského muzea se dříve vážil na tachovském rinku skot. Tachovští šermíři bojovali o krásnou princeznu. Kdo ji vybojoval, ten se nám s ní nepochlubil. O hudební produkci nebyla nouze. Tachovští dudáci přivezli chodské písničky. Zcela jinou atmosféru vytvořili bubeníci. Obrovské návsi, velké skoro jako pražský Václavák, vystupovaly další hudební a herecké skupiny. Všechny kamera bohužel zaznamenat nestačil. Nešlo o poplašnou zprávu. Opravdu se objevila císařská družina Karla IV. Karel IV. Hledal odpočinek při své cestě do Němec, kde se měl utkat s Ludvíkem z Bavor. Ne, králi, máme zde novinu strašnou, pro tvé uši možná líbeznou. Ludvík Bavor zasažen na lovu byl mrtvicí, skácel se z koně a rozsápali jej divocí lovečtí psi.
I vidím upřímný smutek ve tvé tváři, císaři Karle. Vidím upřímný smutek a hotovost tvá, vojáci, v této chvíli nemusí se již starat o získání moci pro svého vladaře. V této chvíli zde Pernouci setrvatí mohou... Jak měl Karel ve zvyku, zkontroloval i zde poctivost kupců. Ne všichni poctiví opravdu byli. Císař Karel v doprovodu svých podaných zkontroloval počet zdejších řemeslníků a proto jeden z těchto neřestníků budiš příkladně potrestán. Bude mu utnut? Ano. Ano, ono. V sobotu od 9 do 19 hodin se počítali návštěvníci. Šlo o překonání rekordu v počtu návštěvníků na jednoho stálého obyvatele. Oficiální sčítání potvrdilo 3199 osob. To je 58 hostů na jednoho stálého místního občana. Opravdový rekord. Rekord pro zapsání do Guinnessovy knihy. Sobotní večer ukončil velký ohňostroj. Sledovalo jej asi 2500 diváků. V neděli dopoledne se přihnaly ošklivé mraky. Pořadatelé je však zázračným způsobem odehnali a jak na návštěvníky pouti, tak i na skupinu Čechomor se usmálo slunce. Pohoda pro 1800 posluchačů. Dneska dobré odpoledne. Pernouci, Utachova, ahoj, Čechomor je tady. Jak to paní uslyšela, jak to paní uslyšela, na kukaře zavolá. Na závěr vám představíme ty, kteří se podíleli na úspěchu velkolepé pouti. Pavel Ryba, Martin Turner, Roman Soukup, Robert Dvořák, Josef Svoboda a Alfred Wolf.